Nevinný studentský žertík. To byl nešťastný nápad. Pánové, to se nemělo stát. Zrada. Vašeho syna dnes ráno ve škole zatklo gestapo. A nesmyslná smrt. Já jsem přece nic neudělal. Řekněte to, prosím vás. Slavné drama Jiřího Krejčíka ověnčené mnoha cenami. Vyšší princip. Ve středu ve 20 hodin na CS Filmu.